Ale, moment. Skurvený GTAčko, vypni se. Už OK, sorry, mě to vždycky lagne. Já nemám lagy kvůli OBS, já mám lagy kvůli tomu, že vždycky přepnu GTA. Takže, co říct takhle na úvod, chci říct, že čumím, že vás přišlo tolik. Čumím, že vás přišlo takovýhle množství. A chci říct trošku něco motivačního. Protože je to důležité. Sorry, kdo to nemá rád. I don't give a shit. Ježiši. Moment. Fety, počkej, hned. Chci říct něco motivačního, prostě chci říct něco od srdce, prostě sorry, no. Sorry, prostě mám to rád to říct, takže to řeknu. OK. Chci říct, že všichni vy, ty, kdokoliv, kdo jste tady, ať už jste tady od začátku, nikdy toho nebude dost toho, co řeknu, a já chci říct, že každý člověk z vás, který přijde vždycky na stream a sdílí to, nebo o tom řekne, že ve škole spolužákům, nebo to někomu napíšete, nebo cokoliv, tak každému z vás patří můj neuvěřitelný dík, a není to jenom dík, že tady hraju a zajebávám se u her a hraju a nezajímáte mě. Při každém hraní a při každém prostě kecání toho, co říkám, a prostě při každém válu, co říkám, Dani, dej si odpočinek, tak to není, že bych se tady zajebával na nějaký hře, nebo si chtěl jen tak zahrát, nebo něco, chápeš? To je o to, že prostě jsem tady kvůli vám, já tady nejsem, baví to i mě samozřejmě, já jsem tady hlavně proto, abyste se smáli i vy, protože chci bavit lidi, ne tady bavit svoje jenom sebe. Kdybych chtěl bavit sebe, tak nestreamuju, chápeš? Tak nemám prostě potřebu streamovat. Takže já vám prostě děkuju, doufám, že se smějete, i když to není jednoduchý po 5 měsících vás rozesmát. OK, není to jednoduchý, úplně vždycky. A já chci říct, že prostě obrovský dík všem, dámy a páni, není to jenom dík, že vás mám u prdele, že dík a běžte do piči, bavte se. Tak vůbec, já chci říct fakt obrovský dík od srdce, že prostě to, že to sdílíte, streamujete a nemáte to v piči. Že je to strašně super a moc toho vážím, úplně každýho člověka, co se na mě dívá, a nebo se ujebává, nebo se směje, někam to posílá, fotí to, plníte mi sen, a i když prostě se nudím, tak si se můžu přijít, zastreamovat si s váma a prostě se bavím největším způsobem, takže prostě fakt dík jako. Není to, že dík, že vás mám v piči, ale prostě dík. Prostě je to dík, jakože děkuju. Není to žádný emo ani takový pičoviny, já jsem prostě rád, že to můžu dělat, takže díky prostě. Nemůže to dělat každý streamovat pro tolik lidí. A já si toho prostě vážím, není to, že dík, vole, tady 100 lidí a běžte do piče. Vůbec, tohle je obrovský dík. Bez vás by mě to vůbec nebavilo a vůbec by mě to jako, vole, nějak nebralo, kdybych neměl ty lidi, pro který to, vole, dělám, takže vám prostě děkuju. Prostě dík. A dáme si něco na odemování pro týpka, co dal donate. Je to klasika. Už vám můžu říct, že už možná tak do měsíce bude skladba nová. Ježíši, Fety, ty vole. Fety, vole, to zandal, že by konečně něco nahrál. Neuvěřitelný. Tak jdeme na to. Tohle všichni znáte, ne? Hej ho, mám pupek jako Santa Claus. Když zakopnu, tak se vznáším jako kosmonaut. Hello, je tady obsluha. To není dietní dort, kurva, to je kedlubna. No tak abych začal od znova. Někteří už ani neví, k čemu by mě vlastně měli přirovnat. Když běžím, vypadám jak lavina. Povedla poplivat, kurva, to je kravina. Oh no, nemám káru jako Batman. Jsem Fatman a nerad jezdím pusem. Za pipkama běhám jak slepice za flusem. Přináším tlustej rap na zlatým podnosem. Monstrum, že? Vypadám jak těhotnej, nejsem těhotnej. Jsem jenom dobře nažranej. Však to znáte, ne? Když tlusťok zakopne, celý svět se hned směje jak zblázen.
uvězněnej. Oh, říkaj mi, že jsem řízek poctivej, roztekli jak oliheň většinou pod vlivem. Sedím doma 30 hodin denně a mám to v piči, ne? Kurva Karle, hej mi tou prdelí a vyjeb se ven, chápeš? Musím se aklimatizovat, schovat se a nebo z toho brzo bude provar. Tak odval se nebo poběžíš tu cestu znova. Podap, ne brácho, fakt nejedu stanovat. Nemám čas, ležím jak melou na gauči, lenoším, zrocenej jsem jak kurva ponoční. A když mě lidi na bazénu uvidí, tak křičí, zachraňte Viliho, než se utopí. Když řeknu výpečky, vy na to sezelím, výpečky. Sezelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním, výpečky. Sezelím, když řeknu výpečky, vy na to sezelím, všichni výpečky, aba sezelím. Vypadám jak vypadám a už se asi nezměním, výpečky. Sezelím. Hej stůj, nemám čas ti říkat, spěchám nakoupit burita, presto komída, víš jak, musíš pochopit významy, když je bída, radši nakoupit hory jídla než mídla. Jsem přízrak, pudinková obluda, všichni do mě hypaj, no co asi chtějí ochutnat, bastardi, nemůžete do mě rejpat, tlustěši si jedou svý a mají rádi mejdan. Hej vy tam, pršijou čipsy z nebes, ani nevíte kolik jsem dal do jídla peněz, miliony v jídlu a břicho jako ranec. Oh shit, co vezli mi pizzu, zarec, když řeknu výpečky, vy na to sezelím, výpečky, sezelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním, výpečky. Oh yes! Tohle je pro všechny hubený, pro všechny tlustý, pro všechny kundibácký a pro všechny super lidi, co mě vidí a mají v píči. Miluju vás všechny, dámy a páni, jste top, jako topinka. Už jste topinka, to jste vy. Vy jste topinky, všechny do jednoho jste topinky. A teď si pustíme ještě něco, dívej tady tohle to. Rozbijeme všechny rappers. Jeden take pro všechny tvrdý rappers. Pro všechny holky, co mi napsali miluji tě, který tak neudělali, napište to, je vás tady 6000. 1000 zpráv teď, ať mi přijde na fanpage, pojď 1000. Pojď šílejte, udějte bláznoství. Holky, jdete na rande, ok, napište mi do zpráv a tohle je pro moje všechny fans. Pojďte se mnou, kdo to zná na depisa, pojď se mnou. Nadechni se a pojď se mnou. Nadechni se a pojď se mnou, nadechni se a pojď se mnou. Musíš se nadechnout, pojď. Pojď, ať mi tady zprávy, ať to je všude hype. Ničte to, do zpráv na fanpage, ničte to.
Let's do this, let's do this. Čekuj, tohle je to bogán slov, prosto pro všechny, co nemají zlost. Žeru jenom kuře, nežeru kost, těch tvrdých fousů mám už docem jebnutý, už začíná noc, teď do mě zdá tak ví jak moc. Jsem rád crazy, šíleně běhám, cem a tam, ale vlastně proč? Ano, někdo je víc, někdo míň, někdo to nedává najevo tím, že nemusí plechotat raz, dva, tři. Než dá dýma, mám rád míry, když mi hlavě jde pitevní stream, blázní momenty nemají styl, bing bing blázní nemají blind, jsem jebnutý, já tečem myslím a nemám bydalu práčky na hlavu, na hlavě alobal, nemám představu, hoďte mě do domu, ať se proberu, konečně uvidím, co vlastně dovedu, tohle je něco jako comedy stand-up. Máte se smát, přestaňte se jenat, moje mikrovlnka nadává, ale díte, že je to děvka, přestaň. Ořej mi kebáb, nemám, co by řekl, že nám, že mám vůbec jak Zeman. Zdrhám do piče, na to péro nemám, jsem drbnutý, festy pilou, zdravím všechny dámy, pány. Jste drbnutý, nebo máte krámy? Piče! Piče, z toho ti nové mrdne. To ti nové mrdne v palici. To je prostě Fatty Pillow, drbnutej, drbnutej. O. Zničíme Eminema. Trošku si zaspíváme, potom půjdeme ještě na karaoke a to už budete zpívat se mnou všichni, takže pojďte. Jdeme, jo, ještě si dáme něco. Pojď. Roztancuj to svoje krásné tělo, pojď. Pojď aspoň trošičku. Pojď aspoň trošku se hejbej, ten beat na to úplně je. Hej, už na mě nikdy nešahej, nechci bejt zklamanej, nebo taky strhanej. Jasný, hoj po mě kamenem, hemenek s vemenem, listni si semenem, demente, budu v pohodě. Dokud mi nehrábne do kalhota, nazve mě sádlem právem. Nejsem pánem zvířat, musím se stískat a začít dávat pecky jako sizla. Zmizlá peněženka, necední veselka, emmental, ohlík a taneční bar. Se zabav a přestaň tom hrabat jak banán, Abraham, Graham, granát, padám, cože? Nepopírám, zírám, jsem pažitka, se pije, přídil, bídák, slzák, hot dog pod nos. Máš tam šušňu, koukni se pod nos, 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 popcorn, tušivej bohos, sitcom. Nech mě nadechnout, musím to vypnout, závada, diktatura, nemám půra, pohoda, ráno, v zrcadle stvůra, buzna se dveří, průvan, zůstaň, dáme se film. Milovaná meduza, fucky clean, hermelín, to se ví. Došel toaleťák, no to je moc poctivý, roztančí svoje tělo, který je tak vlnitý. Řekni mi, že je to clear a nezrnitý. Všichni Fatty Pillow. Všichni Fatty Pillow. Všichni Fatty Pillow. Fatty Pillow, bitch. Alright. Alright. My jdeme. Ousans. My jdeme. Na to. Víte na co. Všichni víte, na co jdeme. Všichni víte, co se bude dít. A musím to otestovat a jdeme. Jdete, doufám, zpívat se mnou teď, protože se budu fakt snažit. Přemýšlím, počkej, jak to udělat.